Vypadá to, že to vzdali. Nikoho nevidím. Asi za náma nejdou. Snad. Ne, jsme měli na málem. Bylo to těsný, jo. Víš, kde jsme? Vůbec netuším. Nejspíš jsme se ztratili. Základno, tým Gamma, ozvěte se. Základno. Tým Gamma volá základnu. Neozývají se. Po chvíli, kde jsme? No nic. Třeba tady není nějaký signál. Prdele! Jdeme! Základno, ozvěte se. Furt nic. No co se dá dělat? Hele, jde to skoupnout nahoru, jestli tam je čisto. Tam to bude bezpečnější přes pájem. Dobré. Spát nebudem. Tam je mrtvo, smrdí to jak sračky. Uj. Jo, já se tak, co se ti stalo. Tak mi se zahovno.
potřebuji pryč! Krej mě! Kreju! Vycházím ulice. Já vím, mě taky. Mám poslední 3 zásobníky. No pojď, pojď, jsme dobrý. Jsme dobrý. Kurva, já jsem tam.